vás přivítal na dnešní vernisáži. Je to trošku dnes taková zvláštní vernisáž, protože představují domácí autoři. Dovolte mi několik slov k tomu. Výtvarné umění mělo na Severkráždi dobrý ohlas, o čemž svědčí množství výstav významných umělců. Bylo zde uspořádáno 43 naseverských palet a mnoho dalších během roku, ať už to byly obrazy, sochy, fotografie a jiné. Krásné prostředí zámku lákalo vždy mnoho návštěvníků z okolí. Připomínám, že tady také působil klub přátel výtvarného umění, který stmeloval místní zájemce. Poznávání výtvarných děl nás nepochybně vnitřně obohacuje, ale mnozí z nás nechtěli být jen pasivními příjemci, jenom konzumenty umění, chtěli proniknout hlouběji do tajemství tvorby. Každý máme určité vidění světa, každý máme svůj způsob vyjádření toho, co vnímáme, co cítíme. A tak vznikla tato pozoruhodná mozaika, jejíž výsledkem je dnešní výstava. Možná jsme ani netušili, že náš soused či sousedka se zabývají výtvarnými pracemi. Možná toho o sobě nevíme víc. Tato výstava nám dává možnost navzájem se více poznat našich spoluobčanů. Dámy a pánové, já bych vám chtěla říct, co kde najdete, kdo vystavuje, jaké práce tady jsou. Nejsem žádný znalec umění, odborný znalec umění, ale jenom bych vám chtěla říct, co najdete kde. My jsme připravili takový malý katalog, každý autor o sobě napsal pár řádků, někdo se rozepsal víc, někdo míň. Máme jich 5. Vážené dámy a pánové, milí hosté, já jsem taky hrozně rád, že vás tady mohu přivítat při vernisáži výstavy našich nesobeckých autorů. Věřím, že se vám bude líbit, protože já jsem vás strašně moc milé překvapený, co tady máme na Severkách šikovných lidí. A jako starosta města na Severky jsem opravdu hrdý, a že tady takových opravdu šikovných umělců máme. Věřím, že třeba ještě do budoucna přijde další a že podobné výstavy budeme v budoucnosti moct taky nějakou zopakovat. Takže moc děkuji všem, kteří se podíleli na přípravě, všem autorům a všem, kteří připravili tu výstavu, třeba tady s Verunkou Musilovou, že to je taková opravdu tady tak naše to návštěvnička. Vítat. Věřím tomu, že těch schodů, který naběhla na vrhu a dolů, že bylo hodně. A já právě věřím, že všem vám se právě ta výstava bude moc líbit. Přeji vám krásný zážitek a tak vám výstava opravdu. Děkuji paní Musilové a panu starostovi a tímto bych považoval výstavu za zahájenou.